Pro realitní agenty, obchodníky s nemovitostmi a developery je mít vlastního avatara v metaverse kanceláři více než jen trendem, je to investice do budoucnosti. Představte si, že váš avatar není jen virtuální reprezentací vás samých, ale skutečným nástrojem prezentace vašich nemovitostí. Z metaverse technologií máte možnost vytvořit avatara, který není jen 3D obrazem, ale skutečným digitálním partnerem ve vašem obchodě. Díky širokému spektru možností úpravy můžete svého avatara přizpůsobit do nejmenších detailů. Vyberte si z různých účesů, stylů oblečení, doplňků a dalších možností, aby váš avatar odrážel vaši osobnost a profesionální styl. Vaši klienti budou interagovat s vaším avatarem jako s reálnou osobou, což přinese další úroveň důvěry a pohodlí v procesu koupě nemovitosti. Okrem toho, že váš avatar reprezentuje vás a váš obchod, můžete ho využít i k prezentaci nemovitostí. Přímo z vaší dubajské metaverse kanceláře můžete interaktivně ukázat vaše nemovitosti, čím ponúknete svým klientům unikátní a poutavý zážitek. S virtuálními prohlídkami a 3D modely mohou vaši klienti prozkoumat každý detail nemovitosti, čím si získají důvěru a jasnější představu o jejich budoucím domově. Váš vlastní avatar není jen prvním krokem směrem k digitální inovaci, ale i k rozšíření vašeho obchodního potenciálu. Dejte svého avatara mluvit za vás a vaše nemovitosti a staňte se lídrem v digitální éře nemovitostí. Vaši klienti mají možnost interagovat s vámi a prohlížet si nabízené nemovitosti z pohodlí svého domova, čím se zvyšuje pravděpodobnost získání jejich zájmu a důvěry. Globální dostupnost znamená rozšíření vašeho obchodu na nové trhy, což v konečném důsledku vede k větší konkurenceschopnosti a úspěchu ve vaší oblasti. Interakce s vaším avatarem je nejen zábavná, ale má i praktické využití. Vaši klienti si mohou prohlížet nemovitosti, komunikovat s ostatními klienty a získávat informace bez toho, aby museli fyzicky navštívit vaši kancelář. Tato forma interakce vytváří důvěru a zvyšuje angažovanost klientů, což je klíčem k dlouhodobému úspěchu vašeho obchodu. Spojení vašeho avatara s metaverse kanceláří je investicí do budoucnosti vašeho obchodu. Pomáhá vám vytvořit propojení mezi reálným a virtuálním světem, čím se vám otevírají nové příležitosti k prezentaci nemovitostí a oslovování klientů. Vaše přítomnost ve virtuálním prostoru zlepšuje komunikaci a interakci s klienty a umožňuje vám nabídnout jim skutečně osobní a poutavou zkušenost. Vaše schopnost vlastnit a využívat avatara v dubajské metaverse kanceláři je neodmyslitelnou součástí cesty k úspěchu ve světě realitního obchodu pro 21. století.